Nazdarné lidi! Vítám vás všechny po delší době u komiksových bublin, u oblíbené a momentálně trochu osamocené rubriky na shrnutí superhrdinských novinek za poslední dobu, konkrétně to je za poslední dva měsíce, za červenec a srpen. Jde vidět, že i když byly prázdniny, tak vydavatelé dohánějí resty způsobené koronavirovou pauzou. Mám tady docela solidní kupičku, která je od Krve a BB Artu, kterým děkuju za spolupráci. 5 kousků od Marvelu, 5 kousků od DCčka, takže fandové obou vydavatelů a všech možných postav si přijdou na své. Je tu Iron Man, Batman, Spider-Man, Deadpool, prostě spousta věcí. Fakt je skvělý, jak je ten náš český suprácký trh už docela rozmanitý. A do toho ještě máme, že jo, komiksový komplety, který tu neřeším. Pokud jste to noví, tak já vám to vždycky tak jako zhrnu, velmi stručně, o čem ten komiks je, jak se mi to líbilo, proč si ho případně pořídit, nepořídit, a dám mu jakýž takýž hodnocení. Palec nahoru doporučuju, palec dolů nedoporučuju, nebo také rozpačité krčení rameny, že to je jako průměr. A má to dobrý věci, má to blbý věci, a je na vás, jestli si to koupíte. Vždycky je to na vás, jestli si to koupíte, ale chápeme se. Jako vždycky pojedeme podle jednotlivých vydavatelů, začnu DCčkem, a to čistě proto, že ho mám na vrchu toho komínku. Žádný osobní preference v tom nehledejte. Jako první kousek tu je Wonder Woman, Děti bohů od Jamesa Robinsona. Znovu zrození hrdinu DC, který vlastně už není znovu zrození, že jak jsem říkal minule. Obálka už nemá ten bílo-modrý rámeček a na hřbetu nejsou čísla. V případě Wonder Woman to vlastně vůbec nevadí, protože tahle ta knížka funguje samostatně, nepotřebujete na ní znát vůbec nic z těch předchozích dílů. Je to první knížka ranu, na který právě nastupuje James Robinson a začne s tou postavou nějak jako pracovat. Tady jsme se konečně dočkali toho, co nám DCčko slibovalo už od toho speciálu znovuzrození hrdinu DC, kde tak nějak bylo naznačeno, že má Wanderka dvojče. Tak tady to dvojče konečně přichází na scénu. A aby to bylo jako epičtější a zásadnější, tak záporákem tu není nikdo jiný než Darkseid, který je po událostech z jiných DCčkovských komiksů a z Metalu v oslabené formě a potřebuje likvidovat božské bytosti a čerpat jejich životní energie. Celá knížka tak otvírá opravdu parádní jako akční scénou, která hezky nastaví tu laťku, kde si to Grail, Darkseidova dcera, která pro něho likviduje ty resy, to rozdává s Heráklem, že jo, jelikož sejme takhle silnýho boha, takže najednou už víte, že ten záporák opravdu není nějaký jako něuma, co na sebe navlíkl kostým, ale že to je fakt jako velká hrozba. A do toho se nám právě Wanderka z jeho pozůstalostí dozvídá o tom, že by mohla mít nějakého jako sourozence, o kterém předtím netušila. A já jsem byl asi ze 3/4 tohohle komiksu fakt jako nadšenej. Je tady opravdu jako solidní záporák. Sorry, ta číta v těch předchozích dílech byla taková nijaká, že jo, jako její schopnosti se nemohly vyrovnat Wanderce. Navíc se tam hodně řešilo to, jestli to teda je její kamarádka, nebo jestli to je záporačka. Pak tam byla ta ženská verze Lexe Luthora, která byla solidní, ale zase to není nikdo, s kým si to může Wanderka úplně rozdat na pěsti. A teďka přichází fakt tam to kosmické, epické zlo, které tam bude škodit, hádám, i na delší dobu. Takže to je super, tohle podle mě Wanderka docela potřebovala. Civilní rovina s tím bráchou je fajn, je to takové jako příjemné seznamování, oťukávání a pak to, že ho sklouzává do závěrečného finále, a to jediné mě zklamalo, to je docela předvídatelný, a to, jak se tam ty postavy chovají a co se tam řeší, tak já mám úplně jako jasný, jak to dopadne, a mrzelo mě, že tady Robinson nepřišel s nějakým jako větším twistem. Obecně, já jsem si říkal, že kdyby tohle byl vlastně naprosto tuctový komiks s Wanderkou, kdyby se tam neřešilo její dvojče, tak je vlastně strašně super, protože tam je solidní hrozba a krásně se to tam látí. Ale na to, že tohle má být opravdu ten zásadní kousek, ke kterému se lidi možná budou po letech vracet a říkat si, jo, tady vlastně Wonder Woman dostala novou postavu do toho svého světa, tady zjistila, že má bratra dvojče, tak bych od toho čekal asi něco trošku víc, ale Robinson odvádí fakt jako dobrou práci, kam škoda toho jako klišoidního závěru. Ale pokud máte rádi klasický mainstream, to znamená velká hrozba, silný hrdina, působivý akční scény, velmi dobře vystavený příběh, je tu prostor prostě na tu akci, na ty vztahy, tak tohle jako vás rozhodně neurazí. Dostanete to, co máte rádi. Robinsona bych ještě vykrakal za ucho za flashbackovej sešit.
Protože když se ten brácha povídá s Wonder Woman o svém životě, tak jí vlastně zhrne všechno podstatný. Potom je další sešit, který se celý odehrává v minulosti, kde my se dozvíme život tady toho bráchy ve větších detailech. Ale vlastně mě nedal nic navíc. Kdyby to nechal na tom jejich dialogu, tak mi to úplně stačí. Hodně spokojený jsem byl s kresbou, kterou tady ale s dovolením nebudu rozebírat nějak detailně, protože jsou tu vystřídali 4 různí kreslíři. Pochválit musím, že když se to střídá mezi sešity v jednom příběhovém arku, tak se snaží kreslit hodně podobně a nejsou to takový jako razantní rozdíly, který vám dají hnedka přes hubu, jo, kdy je jeden sešit kreslený prostě realisticky a druhý nám spadne třeba do kartunového stylu. Nejvíce mi asi líbil Carlo Pagoyan, který to hnedka otvírá, ten si s ním opravdu dává záležet, prokresluje ty postavy do detailu, koukal se na to parádně, ta akce má švih. Ostatnímu jako solidně sekundují je to třeba Emanuela Lupačínová, která se objevuje na konu ve Vídni, takže si můžete tohle jít podepsat, nebo nevím, jestli tam bude tenhle rok, ale bývala tam často. A vlastně super Wonder Woman, líbí se mi ten směr, který to nabralo a doufám, že budou tady v té kosmické hrozbě pokračovat. Takže palec nahoru, byť jako od toho dvojčete bych čekal něco trošku víc. Tak, Birds of Prey, zdrojový kód. Druhý díl, Serka, která mě svou jedničkou hrozně překvapila. Je to týmovka takových ženských pouličních hrdinek, kde máme Batgirl, Black Canary a Huntress. S tím, že jim tam sekunduje nová postava pod kódovým jménem Oracle. První knížka dala holky dohromady, hodně se soustředila na Huntress. Teďka logicky dostávají větší prostor ostatní postavy. V knížce máme 3 příběhy. První je docela hloupoučkej, ta zápletka je fakt jako z nějakého starého animáku, ale má jenom jeden sešit a docela hezky tam fungují civilní linky, takže ten bych s dovolením odmázl. Pojďme se soustředit na ty další 2. V tom prvním větším je v centru dění Black Canary a my se dozvídáme, že na ulici je nějaká nová tajemná postava, která školí záporáky, respektive bere pod svá křídla děcka obdařený superschopnostma, který nemají kam jít, který jsou takový sociální vyvrholové a začíná je trénovat. A jelikož je to hrozba pro ulice Gothamu, jelikož tyhle děcka můžou páchat zločiny, tak se to Birds of Prey rozhodnou vyšetřit, respektive zaměří se na to hlavně Black Canary, která tam jde v utajení a která vlastně sama potřebuje trošku pomoc těma schopnostma, protože umí akorát sonicky křičet, ale neví, co si s tím vlastně počít. A tohle je fakt jako super příběh z toho hlediska, že jak je napsaný, tak jako perfektně funguje. Zase se nám tam etabluje nějaká záporačka, která má solidní schopnosti, je tu hezký rozvoj té postavy a je tu i hezký finále. Na druhou stranu problém tohohle příběhu a problém i posledního příběhu je, že Birds of Prey jedou po jako hrozně bezpečné cestě. Tady jsou ty klasický superhrdinský šablonky opravdu klasický v tom smyslu, že se tam ten scénarista nesnaží dát něco navíc. Jo, když nevím, v tom posledním příběhu se pak jako řeší nějaká zlá korporace a vydírání a blablabla. Takže když tam máme zlou postavu, tak tam dostanete takový to promlouvání do duše a snahu o to, aby se otočila na správnou stranu. Jsou tu nějaké konflikty v týmu, které se ale řeší zase proslovem o lásce, o přátelství a fakt mi tu strašně chybělo něco, čím by ty Birds of Prey vystoupily z toho průměru. To mě trošku mrzí, protože ta první knížka tohle měla. Ta první knížka stála na té interakci těch postav, stála na té holčičí týmovce a to tady podle mě není vůbec využitý. Právě ty postavy fungují jako sami o sobě, ale nikdy tady necítím tu chemii mezi těma holkama. Tady jediná vlastně super scéna je ten první sešit, kde oni třeba na konci se rozhodnou, že kašlou na chlapy a budou spolu oslavovat Valentína a tak se jako mezi sebou štengrují. A to je fajn a toho chci víc. Jo? Strašně mi tu chybí ty civilní momenty, strašně mi tu chybí to, že vlastně čtu holčičí týmovku. Jak některý komiksy mají ten problém, že vám pořád zdůrazňují, že tam je spoustu silných žen, tak tenhle to nedělá a místo nich by tam mohl být vlastně úplně kdokoliv a já bych tam fakt jako chtěl to holčičí kamarádství. Kresba tady má stejný problém jako Wonder Woman, na té knižce se vystřídají 3 kreslířové, aspoň každý z nich dělá ten jako uzavřený ark, takže se vám to nezmění prostě v příběhu, což je fajn. Nejméně se mi líbí Claire Rowová, která to otvírá,
která má fakt takový jako divně hranatý postavy. Jinak se to vrací stylem spíš k té první knížce, tlustší linky, není tak učesaná, není tak dokonalá jako v těch jiných komiksech, jako třeba právě u té Diany, protože tohle jsou taky ty pouliční příběhy. Jo, je to Gotham, jo, je to ta špína ulice, takže no, jsem úplně v pohodě s tím, že to není vymazlený. Občas tam kreslířům ujede nějaký výraz, ale jako v pohodě. Takže Birds of Prey, solidní čtení, fakt jako ničím mě to neuráželo, mimo pár jako kliše, které jsou v tom posledním příběhu. Docela jsem si to užil, ale vlastně chybí mě v tom strašně něco víc, čím by ta řada byla svá. Jo, tohle je za mě zaměnitelný úplně jako s hromadou dalších věcí a já musím jenom krčit rameny. Jdem dál, teď tady mám nejhorší komiks celého tohohle dílu, říkám to hnedka na rovinu, protože jsem ho přečetl a za 20 minut jsem nevěděl, co jsem to přečetl. Je to Sebevražedný oddíl 5, za co ti je nejdražší od Roba Williams zase. A zase hromady kreslířů, ale to je, když si, jako si fakt nějak jako neumí udržet kreslíře, nebo já nevím. No, když jsem jako vám říkal, že jsem za 20 minut nevěděl, o čem to bylo, tak já fakt nevím, o čem to bylo. Tady se dějí jako náhodné věci a mně došlo, že... Nebo mně došlo, proč mě ten sebevražedný oddíl z toho znovuzrození hrozně štve. Protože to, jak je psaný, jde úplně proti podstatě té série. Že jo, proč byl sebevražedný oddíl úspěšný v těch 80kách od toho Outstandera? Protože jste vzali ty postradatelný kriminálníky, dali jste jim do hlavy ty bomby, a jelikož je to sebevražedný oddíl, tak ty postavy umíraly. Logicky, všichni jsou postradatelní. A těm čtenářům to říkáte. Čtenář si k někomu vybuduje vztah a bum, razem je mrtvej a nahradí ho někdo novej. Zároveň to jsou ti záporáci, takže dělají věci, které by úplně normální hrdinové dělat neměli, že jo. To šlo krásně vidět na té staré sérii, to šlo zhruba jako... vidět i na té sérii v Nové 52, byť tam už to trošku začalo klouzat do těch jako problémů, protože jsme tam dali prominentní postavy, které už mají solidní fanouškovskou základnu typu Harley Quinn, který vlastně nemůžete odpravit, že jo? Když máte v týmu Harley, tak víte, že přežije všechno. No a potom přišel film a ten to definitivně zabetonoval. Takže sebevražedný oddíl už podle mě není o tom, že máme tým postradatelných padouchů, sebevražedný oddíl už je podle mě o tom, že máme tým, kde je Killer Croc a Harley Quinn a Captain Boomerang a další. A jenom koukáte, jak někoho likvidují, protože musí, protože je v pozadí jako strašně silná, drsná Amanda Wallerová. A... přesně to tady jde vidět, přesně tu jsou scény, kdy si myslíte, že ten jako autor už narostly koule a je schopný udělat nějaký jako razantnější rozhodnutí, abyste o pár sešitů později zjistili, že ne, že se to zase vrací do toho statusu quo, protože on jako nemůže zabít populární postavu. Takže ten koncept se úplně rozpadl a to, co by tahle série jako měla být a proč bych ji chtěl číst, tak to nemá. Jako zápletka je úplně dementní a vychází z těch předchozích knížek. Máme tu nějakou tu zlou organizaci, která by chtěla zlikvidovat všechny superáky na planetě. Tentokrát je do toho hodně zainteresovaná právě i Wallerová a ty její jako paňáci s bombičkama musí zase skákat tak, jak píská a dělat různý věci. A nevím, fakt je to strašná nuda, tam hlášky nefungují. Já k těm postavám nemám vlastně žádný vztah. Jo, tam s Harley Quinn se tady chová naprosto out of character v prvních sešitech. Jako je to částečně logický, že se chová jinak, protože něco se stalo v těch minulých knížkách, že ona na to reaguje. Ale takhle výrazná změna charakteru, to samý nežral, to prostě není Harley. Ne, tohle bylo hrozný a s dovolením se tím nebudu víc jako zabírat. Nesmyslná zápletka, špatně napsaný postavy, jde to proti podstatě série. Nakreslení to bylo asi v pohodě, ale ne. Pak tady mám pátýho Aquamana od Dana Abneta. To je jedna z mých oblíbených sérií ze znovuzrození hrdinů DC a Abnet opět nesklamal. Na rozdíl od všech těch předchozích knížek, který si jedou víceméně uzavřený příběhy. Dobře, ten sebevražedný oddíl tam jako má nějakou delší linku, kterou sleduje, ale tam mě vůbec nezajímá. Tak tohle je vlastně jeden souvislý příběh, který knížky na sebe navazují a opravdu je nemůžete číst na přeskáčku. Tady, že jo, máme pořád na trůnu Atlantidy záporáka Ráta a Aquaman je pořád takovým vyvrhelem a pokud jste četli minulý díl, tak víte, že nám do toho se nějak zapojila i Mera.
Nechci víc spoilovat, prostě tenhle příběh se nám zase o kousek posunuje, organizuje se nám tu odboj, pletichaří se jak mocensky, tak politicky, jasně hrozně hezký vidět, že ten Aquaman je přece jenom taková trošku ta trubka, která do toho boje jde na tu sílu, má ty svý inspirativní proslovy a šikuje tu armádu a vzadu je pak takový to sesterstvo, který si říká, tak na trůn dosadíme tady tuto postavu a běž toho Aquamana trošku pošoupnout, ať udělat to. A je to hrozně fajn, že jde vidět, že ten hrdina není ten genius, jo, není to nějaký Batman, který by byl měl jako všechno promyšlené x kroku dopředu. A je to hrozně osvěžující. Je tam pak i speciál v sevření koruny, příběh mimo tu hlavní dějovou linku, taky jako solidně napsaný, který se koukne na toho Aquamana zase z trošku jiné perspektivy. Prozkoumáme jeho život, řekněme, v alternativní budoucnosti, kde má syna a potkává po letech své kamarády z Ligy spravedlnosti. K tomu vám moc nemůžu nic říct, abych nespoiloval. I když ho nepsal Dan Abnett, tak je pořád jako velmi příjemně napsaný, pořád je to příběh, který vás zajímá, jak se bude vyvíjet. Možná závěreční rozuzlení je takový jako podivný, ale bavil mě. Pochválit musím i kresbu Ricarda Federiciho, který dělal všechny sešity té hlavní řady. Bohužel už tu není Štěpán Šejč, který odešel, který byl jenom u toho jednoho dílu. Jako Šejčova mera, ten fakt zrsky umí. Federici tomu každopádně nedělá ostudu, snaží se trošku vycházet z toho, jak to kreslil. Není to ten klasický mainstreamový styl, spadá víc jakoby do realistična, do tam hodně vidět jakoby tuška, má to lehký linky a má to celý taky jako tlumenější barevný odstín, přece jenom se to odhrává v hlubinách, ne jako úplně na povrchu. Byl by řečeno ne u té Atlantidy, ale jako v těch dolních patrech Atlantidy, které jsou špinavý. Nádherná kresba. Tohle je fakt jako velký palec nahoru. Jo, sebevražednému oddílu jsem nedal palec, ale tam je to snad jasný. To bylo pruser. Tohle je super, tohle chcete číst. A Aquaman je serka, která fakt stojí za to. Kde jako jedině první díl pro mě byl takový zvláštní, ale od té dvojky už to jede skvělým tempem. A fakt jde vidět, jak je to tady promyšlený, jak ty postavy mají svoje místa, jak se vyvíjí, jak překonávají ty překážky. A to se jako pozná kvalitní scénarista. Poslední dnešní DCčko je Batman, nevěsta nebo lupič od Toma Kinga, která je dělaná úplně stejným stylem jako minule. To znamená, že tady máme uzavřený příběhy, který se soustředí na dynamické duo Batman a Catwoman. Pořád ještě nedošlo ke svatbě, protože svatba je něco velkýho a podle zákonů mainstreamového komiksu musíme velké věci řešit v kulatých číslech. Takže Tom King čeká na sešit číslo 50 a do té doby ho od nás čekají tyhle ty výplňovky, které ale vůbec nejsou špatný. Ostatně já jsem byl z minulé knížky naprosto nadšený a byl to jeden z mých jako nejoblíbenějších Batmanů. Možná i vůbec, protože tam šlo prostě krásně vidět psychologie těch postav Batmana, Supermana, všech. Tohle jako Tom King zvládá. Obecně, většina věcí, co jsem teďka tady četl, kterýma jsem tady mával, vypráví ty klasický superhrdinský šablonky. A já jsem člověk, že, který má přečtených tisíce superhrdinských komiksů, většinou mě to nepřekvapí, jak se to ubírá a jsem velmi rád, když se objeví autor, který to začne dělat nějak jinak. A to přesně Tom King je. Ho ani tak nezajímá akce, ho ani tak nezajímá, jak dá Batman po hubě tomu a tomu padouchovi, ale spíš řeší, co se mu děje v hlavě. Trošku to trvalo, říkám, u těch jeho prvních knížek jsem s ním měl jako lehce problém a furt tam má věci, které mi strašně nesedí, tady už se do toho dostal a je to paráda. Jsou tady zase skladbou tři různý příběhy. První je taková detektivka, kde máme taky kluka, který přišel o rodiče a zjišťujeme, co se jak stalo, to je tak jako mrazivý thriller, perfektně sedí na délku jednoho sešitu, výborná pointa, zase tam stavíme nějaký hezký paralely mezi Batmanem nebo respektive Brucem Wayneem a tady tím klukem, to funguje znamenitě. Pak tu máme příběh, kde se Batman s Wonder Woman dostanou do takové jako dimenze, kde plyne čas jinak a tráví tam spolu několik let. Ten jediný mi moc nesedl. Přišlo mi, že na to, že třeba jste jako 4 roky s jedním člověkem na tak malém prostoru, tak vám to zákonitě musí jako něco udělat s psychikou. A jestli jako mi Tom King chce říct, že ty hrdinové jsou tak dokonalí, že je to jako nezlomí, nebo že mají odolnou psychiku, nevím. To tady prostě jsem nepochopil, co mi tím chtěl jako říct.
takže mi to klidně napište do komentáře. A pak poslední příběh je zaměřený na Poison Ivy, která má nějakým způsobem úplně jako boží schopnosti a ovládne úplně všechny, včetně Ligy spravedlnosti. A jediný, kdo je imunní, je Batman s Catwoman a jdou je zastavit. A tohle je super. Tohle je zase příběh, který jde po té psychice. Je to příběh, kde Poison Ivy charakterově úplně rozkvétá. A jak ho budete vnímat, záleží, jako jak vnímáte mainstream. Protože pokud na tu Ivy budete koukat v kontextu celého DCčka, tak ten příběh vůbec nedává smysl, protože v jiných sériích se ta Ivy chová úplně jinak. A pokud na ní budete koukat jako čistě na Ivy Toma Kinga, která se předtím objevila ve Válce vtipů a hádanek a budete ignorovat všechno kolem, tak je to příběh, který dává jako dokonalý smysl. Což je jako vždycky nevýhoda mainstreamu, no, že vy si něco jako pipláte a pak přijde jiný autor a úplně vám to pokazí, že? Což třeba jako srovnejte si Ivy, která je tady, a srovnejte si Ivy, která je v Birds of Prey. Ale jinak je to dobrý, zase jde hrozně krásně vidět, jak King pracuje třeba s Ligou spravedlnosti, kterou ta Poison Ivy ovládla. Je to úplně jiný, než když to dělal Scott Snyder. A zase interakce, já nevím, s Harley Quinn, s tou Catwoman, je to strašně super, je to zase, je to dělaný jinak. Není to nějaká jako dystopický příběh, kde bychom se museli dostat k záporákovi, probojovat se stovkou ovládaných hrdinů a záporáka sejmout, jak by to udělali třeba jiní autoři, jak to šlo třeba vidět v DC Metalu, ale jde tu hlavně o tu psychickou stránku, která je prostě pro ty postavy důležitější a Tom King válí. A i když to nebylo tak dobrý, jak ta minulá knížka a ten prostřední příběh mi moc nic neřekl, tak byl furt zajímavý a furt palec nahoru. Takže DCčko jako dobrý. DCčka jim teďka nešlápnete vedle mimo sebevražedný oddíl. Hurá na Marvel. Jason Aaron poprvé, třetí Avengers, válka upíru. Mezi upíry dojde k občanské válce. Drákula už je starý, chce odejít do exilu a protože po něm zůstává jako mocenské vákuum, tak se toho snaží chytit jako různé klany, respektive je nám tu představen pouze jeden, který tvoří taková skupinka jako nový záporák, který Aaron vymyslel, který vypadají fakt jako moc pěkně. Je tam drsnej borec jako v masce, který mu roste z ramena Boiting, takový jako odřezek Mantinga, a ty prostě chodí po těch upířích základnách a všechno to tam kydlí. A chtě nechtě se do toho zapojí Avengers, mezi který teďka Aaron přidal Blade, protože máme upírský příběh a kdo jiný by měl pomoct řešit upírskou hrozbu. Zní to, a nevím, jestli to zní fajn, pokud máte rádi upíry, tak to zní fajn, ale ten Aaron jako z toho nic jako nevyšťaví. Tady se prostě mlátí upíři a do toho tam pobíhají Avengers. Já mám s Aaronovýma Avengersama trošku tu bolístku, že jsem u třetí knížky a furt vlastně nevím, proč bych to měl číst a proč by mě to mělo zajímat. Jo, já tam nemám žádný jako vějíčky, nemám tam žádný tajemství, který bych chtěl vědět, jak dopadnou, prostě se tu mlátí hrdinové a to je všechno. Navíc prostor pro postavy tu sem tam nějaký je, ale nějak zásadní. Mezi těma postavama není chemie, tady jde prostě vidět, že ty postavy tam jsou, protože filmy, to jako za prvé. Minule nám Aaron jako představil právě hrací pole, rozestavil tam ty postavičky, tady máme Squadron Supreme, tady máme Namora, tady máme upíry, dobrý, teďka teda Avengers řeší tu jednu tu hrozbu, ale furt v tom nevidím ten směr, furt mě to jenom říká, hele, Avengers přestávají být jako národní organizace Ameriky, Avengers začínají být, řekněme, globální, protože Trump nás chce dostat do izolace, tak my musíme ukázat, že smysl má ta spolupráce a že problémy jsou celosvětové. Ale nějak mě to nebaví. Tady je válka s upírama a celý je to jenom tupá akce, kde máme v popředí toho Blade'a, kterýho se tam vlastně teďka Aaron jako dorouboval. Máme tam Ghost Ridera, na kterýho použije úplně to nejtrapnější věc, že mu záporák vymije mozek a Ghost Rider se začne mlátit s těma hrdinama. Což je fakt jako výplň, protože vám to už začíná být tady na tenhle ten dějový zvrat alergický. Tady v těch 10 komiksech, co tady dneska mám, byl pomalu v 5 knížkách. A fakt je to o ničem. Nebo tady je dobře, ten Aaron aspoň to využívá k něčemu, že zatímco se na povrchu ten Ghost Rider mlátí s těma hrdinama a poslouchá ty proslovy, to nejsi ty, prober se, ty přece nejsi zlý. Tak ve svém nitru se někam dostane a tam někoho potkává a může to být docela zajímavý.
Ale jinak to jsou prostě výplňové stránky a mě fakt jako nebaví to hrdina versus hrdina. To už je tak strašně obehraný a furt to všichni používají. Místo toho, aby nám Arávě Aaron víc pracoval s těma novýma postavama, který jako rozjel, tak ne, tak musíme vidět, jak všichni mlátějí do Ghost Ridera. A je to jenom mlácení, je tam Ghost Rider, tady je tam Blade a všechny ostatní postavy dělají křoví a jakoby tam nebyly. Jako Aaron je ostřílený scénarista, takže to nikdy nesklouzává do průseru. Ten příběh jako má jasnou strukturu, kterou sleduje, má fajn ty nový záporáky, jsou tam scény, na kterých jako jdou vidět moc pěkný nápady, ale podobně jako u těch Birds of Prey, je to něco, co už jsem četl jako xkrát a potřebuju tam nějakou tu vějíčku. Kresbu celého upírského příběhu dělal David Marquez a je to standardně dobře odvedený řemeslo, klasická mainstreamová kresba, přehledná akce, postavy vypadají v pohodě, ale není tu žádný panel nebo žádná dvoustránka, která by mě na to jako donutila koukat nadšeně s otevřenou pusou. Prostě všeho všude fakt jako strašně průměr a krčení rameny. Jason Aaron po druhé, jeho Thor, Válka říší se blíží. Tady oproti Avengerům Aaron má jasněj cíl, ke kterému směřuje. Tím cílem je Válka říší, obrovská událost, kterou týzoval už několik let dopředu, kdy záporák Malekith dobývá jednotlivý asgardský světy, rekrutuje armádu a s tou chce zaútočit na Manhattan. A protože to je obrovská událost, která jako zasáhla do x různých marveláckých sérií, tak a je to zároveň finále toho runu Jasona Aarona, který psal Thora vlastně od roku 2012 do nějakého roku 2019-2020, tak tohle je fakt taky jako přešlapování na místě a čekání, než ta válka začne. A poslední šance prozkoumat nějaký vedlejší postavy, sdělit čtenářům jejich osudy a prostě připravit si pole pro tu válku, která vypukne. Za mě fakt jako fileroidní knížka, která navíc na českém trhu podle mě vůbec nefunguje. Já už jsem to říkal minule, že jo, ten Aaron prostě toho Thora psal strašně dlouho. Krváci se chytli až úplně toho jeho posledního kousíčku, který má první book, kde Thor s Lokim vyráží do Helu, to je fajn dobrodružství, který funguje samo o sobě. Má tohleto, což je příprava na tu válku, nebo spíš prostě podle mě Aaron čeká, než se ta válka může spustit, takže si vymýšlí výplňový příběhy o vedlejších postavách. A potom je třetí book, kde probíhá ta válka. Konec. Čau. Jo, to už je fakt jenom finále. A právě český čtenář nemá to předtím, nezná ty postavy, nechápe jejich motivace, takže když je tu sešit zaměřený na Ross Solomonovou, která se vyrovnává s traumatem z Bronxtonu a ten její dějový oblouk vlastně dostává určitýho vrcholu. Vy neznáte ty začátky, jo? Ten sešit vám nic nedá. Je tady záporák Dario Egger, u kterého se na začátku řeší, že se opil a té Solomonové zavolal. Opět nechápete proč, nechápete ty jeho vnitřní obavy, protože tu postavu neznáte. Díky tomu se to úplně rozpadá a já tady fakt jako musím strašně sprostě říct, že pokud jako čtete Thora čistě v češtině, tuhle knížku klidně vynechte a skočte až do toho třetího finále, protože tohle je fakt celý zaměřený na motivace postav, který neznáte. Je tady superovej první sešit, který je jako flashbackovej, je to ještě že jo, z doby starých vikingů, kdy Thor tráví většinu času v Midgardu, chlastá a Odin by ho rád dostal zpátky do té nebeské říše. Loki začne pletichařit a je to jako moc pěkný příběh, který ukazuje nějaký aspekt Thorova života a jeho charakteru. Tak ten se mně moc líbil, ten má Aaron krásně vystavený, ale ten zbytek je fakt jako bída. Jo, i když se na to koukám z toho kontextu, že já toho Aaronova Thora mám načtenýho a znám ty příběhové oblouky, tak mi to furt přijde jako hrozně nudný a fakt jako hrozně výplňový. Jo? Kdybych si ty příběhy nepřečetl, tak vůbec asi o nic nepřijdu. Navíc strašně nemám rád, jak Jason Aaron píše Odina. To je celkově strašně problematická postava. Kdykoliv píšete Thora, tak jedna z hlavních jako negativních postav, kterou tam budete mít, je Odin, který musí být ten mrzout a Aaron ho fakt jako píše jako totálního kreténa. Šlo to vidět zejména v těch předchozích řadách, kde byla tvořící Jane Fosterová, tak tam to byl takový ten šovinista, který dnes nesl, že má kladivo ženská. Nedává to smysl, ale proč ne? A tady dojde jako na velkou konfrontaci Thor Odin,
na kterou, řekně, možná čekáte těch x předchozích knížek. A Thor mu nadává, aby nevíte proč, ale ta konfrontace nedává vůbec smysl, ne? Tohle je fakt jako strašně špatně napsané, podle mě. Vystřídali se tady tři kreslíři, z nich nejvíc prostoru dostává Michael Del Mundo, který byl už i na první knížce, byl takový ten strašně zvláštní styl, když se třeba Thor mydl s Juggernautem. A já mám jako Munda rád, ale záleží, co dělá, protože on exceluje v prostředí, kde se děje strašně moc věcí. A on může popustit jako úzdu své fantazie a prostě nechat tu svoji kreativitu vybuchnout na tu dvoustránku. A kreslí se tam pak ty hvězdičky a různý jako pitomink. Tenhle Thor je ale strašně konverzační a Mundo není autor, který by zvládal, není kreslíř, který by zvládal konverzace. Hnedka jako v prvním příběhu se je Thor ve vězení, v Hevnu, a všude tam jsou jenom bílý zdi a to prostě ten Mundo neutáhne. Mundo potřebuje jako chaos. Takže ani ta kresba se mi tady příliš jako nelíbila. V těch ostatních příbězích už je dobrá, ale ten tady prostě se dal Mundo do něčeho, co mu úplně nejde. Takže druhý Thor i... A pro českýho čtenáře, který sleduje jenom tohoto Thora, tak dvojitý je. Ale ta Válka říši je dobrá, na to si fakt počkejte. To je po dlouhé době marvelovský event, který se povedl. Jdeme dál. Spider-Man Deadpool závody ve zbrojení. U posledních dvou knížek téhle série jsem fakt docela trpěl. A hrozně mě nebavil. S tou sérií bych asi sekl, ale vyměnil se tu scénarista, přichází Robbie Thompson a... Není to furt žádný zázrak, ale je to lepší, než to bylo. Odehrává se nám to po Secret Empire, kdy Deadpool je jakoby na straně těch zlounů, ukradl helitransporter Shieldu, nalepil se na sebe nějaký nový vedlejší postavy, které jsou ale teda všechny hrozně nudný. Jsou tu třeba dva geneticky upravený žraloci, který mají rádi Stranger Things a má to být vtipné a mně to třeba nepřijde vtipné. Spider-Man se do toho děje, dostává spíš náhodně, většinou na Deadpoola někde narazí, jelikož už je na té druhé straně barikády a už spíš přepíná do toho módu záporáka, tak si jdou po krku, někdy musí chtě nechtě spojit síly, ostatně už tady vidíte, že to je Spider-Man versus Deadpool, že už nejsou takový kámoši, jak to bylo na začátku. A jak to zhodnotit? Líbí se mi, že Robbie Thompson má patrně nějaký směr, kam tu sérii chce vést. To je dobrý. Na druhou stranu, to, jak pracuje s charakterem Deadpoola, mi přijde hrozně podobný tomu, jak s ním pracoval Joe Kelly v té první knížce. Jo, a takový jako velký odhalení, který tady, já nevím, řekne Deadpool tomu Spider-Manovi, tak je úplně stejný, jako už jsme měli na tom začátku. Takže to mě mrzí a fakt doufám, že se nebude recyklovat to též. Deadpool je psaný hrozně otravně, hrozně ukecaně. Není to člověk, který by jako furt hláškoval jako Spider-Man. Je to prostě kecal, který furt jako mele. A připomíná mi právě toho Deadpoola a la Joe Kelly, takže to tam mi docela sedělo. Mele spíš nevtipně na můj vkus, nevím, nakolik na to může český překlad. Zápletky to jsou opět spíš klasičtější, jdeme někam ukrást zbraně, jdeme někam zastavit záporáka, nic, co by vás překvapilo, ale má to nastavený nějaký směr a furt jako tomu dávám šanci a furt si myslím, že by to mohlo být lepší. Co mě potěšilo, je tedy jeden sešit z domova důchodců, jako z alternativní budoucnosti, kde už je Spider-Man starý, Deadpool je starý, jsou v tom stejném baráku. A tam jsou mezi nimi hezký interakce, tam jde vidět, že má Thompson jako fajn nápady. Je tu jenom jeden sešit, který bude pokračovat v další knížce, takže na ten se těším. A i když to opět je takový ten klasický motiv toho starého hrdiny, který na sebe zase znovu musí najít tu sílu, jako měl v mládí, který jste třeba i teďka viděli ve Spider-Manovi v Temném městě, pokud čtete ten komiksový výběr. Tak je to strašně fajn oživení tady v téhleté knížce a ten mě bavil. Kresebně se tu vystřídali čtyři borci, nejvíc prostoru dostává Chris Bachalo a zase stejný problém jako s tím Mundem. Já mám Bachala rád, ale záleží, co dělá. Když dělá doktora Strange, který stojí na podivnu, který stojí na chapadlech a monstrech, tak je to super. Ve chvíli, kdy máte boj Spidermana s Deadpoolem a má to být komedie, tak tu Bachala úplně neumí. Takže je to lepší než předchozí knížky, ale furt jako žádná sláva, furt jako krčení rameny a to jsem ještě na to hodnej. Víte, co je na Marvelu strašně paradoxní? Iron Man.
Po úspěchu, že jo, prvního filmu naběhla spousta lidí do komiksových obchodů na internetových fóra a začala se ptát, hele, to bylo boží, miluju Roberta Downeyho Juniora, chci si přečíst něco s Tony Starkem. A my Marveláci jsme tak seděli a říkali si, aha, víš, no, nechceš radši Kapitána Ameriku od Brubakera, nebo, já nevím, Thora od Aarona, nebo od Simonsona, protože on jako Iron Man nemá dobrý komiksy. On má Extremis, který spoustu lidí odradí počítačovou kresbou. Má run Matta Fractiona, který je jako v pohodě, ale hodně jiný. A má slavnou obálku, kde Stark kouká do zrcadla a to je tak jako všechno. Ta postava fakt nemá dobrý komiksy. A to si myslím, že je i důvod, proč jsme na Iron Manovu solovou sérii čekali tak dlouho, že jo? Proč první začal vycházet Doctor Strange nebo Thor. Dobrý, ty mají teda solový filmy, ale chápeme se, jako Tony Stark. Ten jeho vrchol popularity v těch filmech už teďka upadá, protože Endgame. No, podle mě, protože tady fakt nebylo co vydávat. Byl tady run Kierona Gillena z roku 2012, který byl špatný, byl tady run Briana Michaela Bendise, který byl špatný, a teď teda přichází ten slot. A máme tady tím pádem novou Ironmanovskou sérii, Tony Stark Iron Man, první knížka Muž, který stvořil sám sebe, Riri Williamsová je ze hry, opět se nám vrací triumfálně Tony. Co se slotovi musí nechat, ale za co já ho teda strašně nemám rád, je, že my tady dostáváme MCUčkovského Starka. Jo, já fakt jako strašně nesnáším, když komiksy lezou do zadku filmům, to se tady děje. Tony Stark je jako charismatický, playboyovský, egoistický, neustále chrlí jako jeden nápad za druhým, že je jakoby v budoucnosti a chybí mu vlastně, jako by si nikdy nenaučil v těch komiksech nějakou tu svoji pokoru. Strašně se tady ukazuje základní problém Ironmanovských komiksů. Tony Stark je vynálezce a futurista, on chce pořád zlepšovat svět svými vynálezy. Jenže pokud by to udělal, tak ta naše civilizace dostane jiný směr vývoje a tím pádem už to nebude tak, že Marvel vesmír je vlastně náš svět, jo? Je to náš New York. Pokud by tam začali najednou lítat všude robotický auta a lidi se, já nevím, se teleportovali a takhle. A proto ten Tony Stark vlastně nikdy nic nevynalezne, je to hrozně smutný a proto má jenom ty nový a nový brnění, který si může u sebe skladovat a nikdy je nevyndá. V téhle knížce vás to podle mě praští do očí. Nemá jako jeden souvislejší příběh, v každém sešitě se řeší něco trošku jiného. V jednom je souboj s monstrem, Iron Man to má obří zbroj a la Power Rangers, v dalším Stark vymyslí geniální systém virtuální reality, kam se hrabe Vovko, v dalším vymyslí revoluční seznamovací aplikaci a je přesně to, on vám to představí v jednom sešitě, vytvoří kolem toho nějaký příběh a pak to zahodí. A už se to v té sérii, myslím si to, nikdy neobjeví. Ale ve skutečném světě, kdyby tohle ten Stark vynalezl, tak naprosto zamává jako celou populací a celým globálním vývojem, jo? Protože do virtuální reality budou chtít všichni. Všechny postavy Marvelu by začaly používat jeho jako revoluční seznamovací aplikaci, chápeme se. Takže jsou to vlastně takové příběhy pro příběhy. A moc nic mě jako nedávali, mně přijde, že jsou napsaný strašně povrchně. Dan Slott se snaží být vlastně strašně cool a snaží se zavděčit všem, ale nikdy se mu to nedaří dělat úplně dobře. Jak jsem říkal, on si vzal toho Starka z MCUčka, a snaží se podle mě podchytit hlavně ty nový čtenáře, ty mladší filmový fanoušky. A aby teda jako nenaštval ty starý komiksáky, tak tam sem tam jako nahodí nějaký easter egg na předchozí komiksy. Začne třeba z nějakého úplně neznámého důvodu shipovat Ironmana z Wasp. Což jako je divný. Ale zase řeší se to v jednom sešitě a nevím, jestli to bude mít nějaký pokračování. A fakt jako mám pocit, že on jako se sebe chrlí věci, ale nemá to zatím moc nějaký směr a ty záplatky jsou docela banální. Hrozně mě to štvalo v sešitu, kde je James Rhodes a z nějakého důvodu se nám tady Dan Slott rozhodl navázat na druhou občanskou válku, kde ho zabil Thanos a řeší PTSD. Když na sebe teďka Rhodes navleče War Machina, tak ho přepadne úzkost a není schopný v té zbroji dál fungovat, protože přesně vidí, jak ho ten záporák zabíjí. To je super, to je úplně boží nápad. Nebo fakt jsem nevěřil, že by na tohle měl slot koule, a když to tam dal, tak jsem si říkal bezva.
Jenže ten to, jak to vyřeší, je podle mě úplně jako zvednutý prostředníček všem válečným veteránům a takhle prostě lidská psychika nefunguje. Já vám dám spoiler, já vám vyspoiluju prostě druhý session. On letí do akce v tom War Machineovi, selže, protože není schopný tu zbroj ovládat a protože si myslí, že umře, a tak z toho vystoupí a skočí do nějakého velkého bojového vozidla a to ovládá úplně v pohodě, protože tam necítí stísněnost, tam má dost prostoru a problém vyřešen. Ne, takhle se neřeší problémy, prosím vás. Já jsem si to z toho dělal srandu v DC kakáčku, kdy vyšla knížka Batman a Outsider, tam je postava Black Lightning, která nechce používat svoje schopnosti, protože má deprese a Batman mu řekne něco jako neměj tu depresi a bude to dobrý a on ji přestane mít a je to debilní, ale jsou to osmdesátky, tak tohle nám slot udělá v roce 2019, 2020, nevím, kde to teď přesně vycházelo, myslím 2019. Potom tady má třeba roboty a androidy a začíná řešit práva robotů. Z ničeho nic, nikdy toho předtím jsme tohle v Marvelu neměli. Podle mě si Dan Slott zahrál Detroit Become Human a řekl si, to by bylo fajn, protože já mám sérii o technice, tak tam dám tenhle technický problém, ale kdykoliv narazíte na umělou inteligenci v jiných sériích Marvelu, tak to tam nikdo zohledňovat nebude, že jo? Za mě je to fakt jako... Nápady jsou zajímavý, ale má to všechny ty problémy, o kterých jsem teďka mluvil, že to jsou nápady pro nápady. Je tady filmový Stark a vyvrcholení těch zápletek je fakt jako spíš pro mladší. Nakreslený je to pěkně, většinu sešitů dělal Valerio Shitty, což je ostřílený mainstreamák, háže to spíš do takové jako komediální polohy. Ten komiks má jasný barvy, srší z toho jako pozitivní nálada. Fajn, sedí to k tomu, strašně se mi pak líbí třeba ten sešit ve virtuální realitě, jak kreslený. Hodně si užívá právě ty technologie. Na to je v téhle sérii důraz a to ten kreslíř zvládá skvěle. Ale hold, jako po stránce scénáře mě ten slot nepřesvědčil. Může to směřovat nějakým zajímavým směrem, můžou se ty linky nějak zajímavě rozběhnout, ale zatím tam ten potenciál moc nevidím. Jediné, co bych na tom pochválil za sebe, jsou vedlejší postavy, kdy to nestojí jenom na Starkovi a nemáme tady Pepper pod sobou, ale Dan Slott si pro tuhle sérii právě jako vytváří spoustu jako nových hráčů, kteří do toho Starka obklopují. Každá ta postava se pomalinku rozvíjí, dostává v některých těch sešitech víc prostoru, my poznáváme, co je zač, takže to je fajn, to se mi tady líbí, že tady máme docela jako solidní vedlejší cast, ale je to zatím strašně málo. Jak tohle zhodnotit, je trošku těžší, za sebe jako palec dolů, mě to nebavilo a pro zkušenýho komiksáka tohle podle mě není. Na druhou stranu, pokud nemáte moc načtených superhrdinských komiksů, pokud jste v tomhle nováček a chcete si přečíst něco s Iron Man, nebo vám je třeba 14-15, myslím si, že tohle je přesně pro vás. Tohle je přesně pro tu cílovku, která viděla filmy a která si chce něco přečíst ze Starka. Jo, to vás podle mě fakt bude bavit. Já v tom vidím už tyhle ty problémy, ale vy je v tom vidět nebudete. Takže pro vás by to bylo, ne, spíš krčení rameny, protože ty zápletky jsou fakt hloupý, jako i když jste viděli filmy, tak jako to, že je tady zmrvený PTSDčko, vám to v ničem nevylepší, ale budete shovívavější. No a musíme ten Marvel zachránit aspoň jedním dobrým komiksem dneska, protože i když jsem Marvelák, tak to bylo teďka ty dva měsíce bída a je to Wolverine zrození. Krváci, s tím jsme udělali hroznou radost, se pustili do nové ediční řady Legendy Marvelu. Legendy Marvel, pardon. Budou i Legendy DC. Pevná vazba, knížka s přebalem, jediný komiks v pevné vazbě z té dnešní desítky. A protože, že když teďka vychází nový série, tak se snaží vydávat to, co aktuálně jde v Americe, tak teďka se budou koukat zpátky do minulosti a vyzobávat takový ty uzavřený kultovní příběhy. Už jsme se dočkali, že jo, Wolverina, starýho dobrýho Logana, ten ještě nevyšel v téhle ediční řadě, podle mě čistě, protože ji jako ještě neměli vymyšlenou. Teď tu máme dalšího Wolverina, zrození, a taky vyšel v UKKčku a to je právem kultovní příběh, který po nějakých 30 letech konečně čtenářům odhalil, kde se vlastně vzal Wolverine. Jo, ta postava byla dlouho zahalená aurou tajemná, my jsme o ní nic nevěděli. Sem tam Chris Claremont
odtajňoval nebo rozhazoval nějaký malinký střípky, z kterých si to fanoušci skládali. Potom jsme v 80. dostali komiks Projekt X od Barryho Windsora Smitha. Ten byl prostě považován za ten definitivní Wolverinovský origin. A nic víc vlastně se Marvel neodvážil odvyprávět a fanoušci taky jako po ničem víc úplně nedoufali. No ale přišly filmy, přišli filmoví X-meni a scénáristi řekli, hele, my budeme točit celovku o Wolverinovi a my tam vám tam povíme jeho příběh. Marvel se zhrozil, řekl si, ne, tak nemůžeme nechat filmařům, aby to udělali, tak to musíme jako vyprávět první, že jo. A i když kolem toho byly jako hrozný kontroverze, o kterých se dočtete tady jako v bonusech, tak se toho chytl Paul Jenkins, který měl v té době dost velký úspěch s marveláckýma uzavřenýma sériema, dělal Inhumans, dělal Sentryho, Sentry vyšel v NHMku, tak dostal právě na starost Wolverina. Za mě se toho Jenkins zhostil naprosto znamenitě a částečně i s pokorou. Vytváří tam paralely třeba k různým X-menovským postavám, který určitě poznáte. Jedna je tam dost okatá, případně jsou zmíněny v bonusech. O příběhu vám tady nechci moc nic říct, protože bych spoiloval, on totiž už od prvních čísel si pohrává s čtenářským očekáváním. Není to vůbec superhrdinská věc, je to civilní příběh. Nečekejte tu žádný extra velký rubačky, jsou v závěru, ale jsou to spíš souboje na pěsti, jako chlap proti chlapovi, ne Wolverine, nevím, proti Omega Redovi. Odehrává se nám to v Kanadě, v sídle Howlettů, obrovský zámek, kam přijíždí z města 12-letá Rose, která má nastoupit jako vychovatelka u místního synka, který je takový jako dost neduživej. A společně tam s nima vyrůstá i zahradníkův chlapec, zahradník se jmenuje Logan, který je takovej dost od rány, od táty to občas schytává, protože táta je ochlasta a ty jejich osudy se samozřejmě nějakým způsobem protnou a jak ty postavy vyrůstají a dospívají, tak tam vznikne několik třecích ploch. Víc vám k tomu neřeknu. Je to superově udělaný, Jenkins tady odkrývá ty Wolverinovy schopnosti, krásně třeba ukazuje, jak funguje i ten jeho uzdravující faktor po psychické stránce, což je dobrý. Dojde tady na první vytažení drápů, dojde tady na to, jak... Nebo uvidíte věci, které Wolverina formovaly a i když on si je v té současnosti nepamatuje nebo nepamatoval, tak jsou v něm furt nějakým způsobem zažitý. Má to výborný momenty, kde Wolverine utíká zničený a psychicky zlomený do divočiny a potkává tam vlčí smečku. Skvělá scéna. Celkově je to komiks, který si fakt užijete. Nemusíte na to vůbec znát X-meny, stačí to, že jste viděli filmy a pokud prostě chcete vědět, kde se přesně jako Wolverine vzal, tak tohle je jako právem kultovka. Strašně se mi líbí to vydání, který tady krváci udělali, protože má celou řadu bonusů. I pokud máte doma UKKškovskou verzi, tohle možná stojí za investici, protože tu Paul Jenkins a ostatní redaktoři mluví o tom, jak tu sérii vymýšleli. Jsou tu koncepty na původní scénáře, ten příběh mohl vypadat úplně jinak. Z jejich korespondence si pak dočítáte, jak se to rozvíjelo, jak tam přidávali věci. Strašně mě tyhle ty bonusy bavily, vůbec jsem o nich nevěděl. Takže vydání pecka, kvalitní vazba, kvalitní papír, kvalitní všechno. Andy Kubert na kresbě je výborný, coloring je výborný, první sešity jsou hodně laděný do takových odstínů žluté, je to taková ta minulost, která už je za námi, příjemná nostalgie, sešity v Kanadě, že zase jdou spíš jako do modra, když je všude sníh, tam už se formuje ten charakter a od té příjemné minulosti jde ke krutější současnosti. Pecka, tohle chcete, pokud vás minulo UKKčko, běžte si Wolverina koupit. Palec nahoru a rovnou i komiks měsíce. To je z červencovo-srpnových superhrdinských novinek všechno. Určitě stojí za pořízení i Batman od Toma Kinga, který s tím mainstreamem pracuje trošku jinak, takže pokud jste už přejezení tradičních záplatek, tohle by vás mohlo bavit. Stejně jako u té minulé knížky platí, že to funguje úplně samostatně, nemusíte na to nic znát, koupíte si nevěstu nebo loupiče, užijete si to. Byť bych vám spíš doporučil ty operace zásnuby, pokud jste ještě do Kinga nenaskočili, ty jsou od třídu lepší. A Aquaman od Dana Abneta, to je přesně příklad té série, která je dlouhodobá, ale která někam směřuje a hezky pracuje s těma postavama a jejich jako obloukama.
takže to je dobrý. Pak to jsou věci, které už nejsou tak dobrý, ale to si posuďte sami. Hodně záleží i na vašem smyslu pro humor a na tom, kolik máte načteno. Přece jenom říkám, já už jsem ten skalní nerd a hledám v těch komiksech asi něco trošku jiného než vy. Budu se těšit zase příště a komiksu zdar!